Kecáš, dneska žádný rytíři nejsou, že jo, soudru řediteli? Já také nejsem dnešní, já jsem z minula. Kluci, Vendelíne. Je to strašidlo, pánové. A fotr má taky strašidlo. Mýlíš se, my jsme duchové a žádná strašidla. To je velký rozdíl. A kde máš tatínka, dítě? Tady někde straší. No prosím, není strašidlo a straší. Kdybyste nás nechali na pokoji, tak bychom nikdy nestrašili. A kdo udělal ten vohnivý nápis? Ten jsem vykouzlila já, ale tu podlahu hladomorně, tu podtrhl tatínek. Jak to, že ví o podlaze, kluci? Hele, dokaž to. Co mám dokázati? No, že umíš kouzlit. Vyčaruj mě třeba bůra. Bůra? Bůra neznám, ale něco ti ukázat mohu. Počkej. Po odstup. Rybarak, ať je z tebe šesterák. Jo. Kluci. Podívej. Boháček, pojď sem, nelez do lesa, tam tě picne hajnej. Kluci, ať tam nechodí. Boháček. Nelez tam, jsi sám proti sobě, Boháček. No, nazdar. Co budeme dělat? Měla by ho radši očarovat. Leontýnko. Kde je? Leontýnko, kde je? Jdete domů, chlapci? Musím si to všechno nechat projít hlavou. A co Boháček? Pepo! Boháček. Co se děje? Kde jsi byl? No na pastvě. Na pastvě. Na pastvě.